Když mám se zkučit. Tak se podívej. Tady tady máme ručičku. A tam máme čísílku, my jsme to tam přecítka. Co? No jo, tam bylo na půl. Takže my ho zase chceme, aby byla hezká. Pojď, tatínku. Já mám taky ty. Pojď, tatínku. Tak budem. Tak ahoj. Tak zítra se uvidíme doma. No. Tak se zavoláme. Tak papa. Není to úplně jedno. Ne, prší. Třeba je ideálně spát. Že? Paňku, a čas. Dobrý, tak dobrý, Peťa. Jasně. Hotovo. Jako bych tady nebyl. Takže odtáhnu. Tak pápa, děkujeme. Ahoj. Dobrý. Ahoj.